Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Cestování je úžasný způsob, jak poznat nové kultury a vidět svět. Ale některé destinace jsou nebezpečnější než jiné. V tomto videu se podíváme na 5 míst, která jsou známa svým nebezpečím. Uvidíme, jaké hrozby zde turisty čekají a jak se jim vyhnout. Aguilé do Midi. Když se nad tím zamyslíte, často jezdíme na turistická místa, abychom zažili zázraky a viděli věci, které bychom doma nikdy neviděli. Jsou však zážitky, které nejsou pro slabé povahy, například pro ty, kteří mají strach z výšek, z pádů nebo ze samostatné představy, že se stane něco špatného. Právě pro ně není určeno toto místo s názvem Krok do prázdna. Jedná se o prosklenou místnost na vrcholu hory Aguilé do Midi v nadmořské výšce 3842 metrů. Díky ní právě vidíte, jak vysoko jste a jak nebezpečné by bylo, kdybyste spadli. Jedná se tak o nejvýše položenou turistickou atrakci v Evropě. Skutečným smyslem této prosklené místnosti však je, že z ní můžete ze všech stran obdivovat okolní krásy. Je ale určena pouze pro jednu osobu a stojí se na ní velké fronty. Teď vás nejspíš zajímá, jak je tahle místnost bezpečná. No, sklo je pevné, ale to neznamená, že se nemůže něco pokazit. A kdyby se něco stalo s podlahou, čekal by vás dlouhý pád dolů. YouTube mi řekl, že spoustu z vás, co sledujete tohle video, nemáte u mě odběr. A tím o hodně přicházíte. Děkuji za váš like a odběr. Podpoří mě to v tvorbě ještě lepších videí. Kalau Trail. Když se řekne Havaj, určitě si představíte rajský ostrov s bujnou vegetací, milými místními obyvateli, nádhernými plážemi a vším ostatním. Ale i na takových ostrovech hrozí jisté nebezpečí a tato stezka je jedním z nich. Byla dokonce označena za nejnebezpečnější stezku ve státě. V první řadě, tato stezka je dlouhá 35 km. Na konci stezky budete ve výšce 6000 metrů nad mořem a budete vystaveni případnému pádu. Samotná tura je také hodnocena jako jedna z nejnáročnějších v celých Spojených státech. Pokud byste se na ní chtěli vydat, měli byste být zkušení a dobře připravení. Plynový kráter Darwaza. Ze samotného plynového kráteru nemůže vzejít nikdy nic dobrého a tento, který se nachází v Turkmenistánu, není jiný. To naznačuje jeho neoficiální název Brána pekel. Proč se ale tak jmenuje? Inu, protože tento kráter hoří doslova desítky let. Jak je to ale možné? Kdysi dávno zde Sovětský svaz prováděl vrty, když náhodou narazil na žílu zemního plynu, který způsobil, že se celé vrtné místo propadlo a zemní plyn se dostal ven. Rozhodli se ho tedy zapálit a nechat vyhořet, aby se mohli vrátit k práci. O více než 50 let později však kráter stále hoří a nejeví známky toho, že by se mělo v dohledné době něco změnit. Dargensberg Grand Traverse. Tato destinace se nachází v jižní Africe a konkrétně se jedná o název 220 km dlouhé stezky přes Dračí hory. Je považována za skutečnou zkoušku odvahy a vytrvalosti. Její zdolání totiž trvá 6 až 12 dní. Je to tak náročná cesta, že na ní každoročně umírají lidé. Počet mrtvých se dokonce tak zvýšil, že je přestali počítat. Proč to tedy lidé dál dělají? Ti, kteří cestu přežijí, milují výhledy a mají pocit, že jsou jedno s přírodou. New Smyrna Beach, Florida. To, že má Florida pěkné pláže, je jako říkat, že je tam slunečno. New Smyrna Beach je ale jedna z těch, kterým byste se měli vyhnout, protože je to shodou okolností hlavní město žraloků. Přesně tak. Pokud se na tuto pláž vydáte, pravděpodobně uvidíte žraloky pěkně zblízka. Tak to však vždy nebylo a teprve v důsledku různých faktorů se žraloci začali zdržovat v blízkosti pláže. Může se tedy snadno stát, že vás kousnou. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.